Nazdar, Františku. Ahoj, Michale. Si pamatuju, že když jsem byl malý kluk, tak jsem si s prstem hrál. Byli jsme velcí kamarádi, povídali jsme si. Ahoj, nazdar, jak se máš? Ale spal bych. Spal by si dál. Ale teď jdeme ven. A kudy? Prst nám dokáže ukázat i cestu. Tudy. A nebo taky říct, tudy ne. Dokonce umí zaklepat na dveře. A to se má. Jak to děláš? Aha. Správně. A co umíš ještě? Aha. Zavolat pohádku. Jak? Oh,